stádo zvířat. Byl jednou jeden kunstrakáč a ten měl svou ženu Lady. Společně pak měli spolu dvě děti, Tyky a malou Milky. Potom Lady měla sestru Jessiku a Jessica měla dceru Jessie. Pobývala tam s nimi také ovečka Marcelka. Potom tam s nimi byla bílá tygřice Janička. A tam měla tři děti. Tomáška, Tadeáška a Haničku. A také tam občas k ním chodila na výchovu těch dětí Vidra. No a takhle tam prostě společně žili ve stádě. Měli tam svou královnu Ťapku. Potom se jednoho dne se děti rozhodly, že se půjdou podívat do lesa. Jenomže zase zapomněli, že do lesa nesmí, že jim to rodiče zakázali. Tak šli do lesa a tam byla chalupa a v té chalupě bydleli ježibaby. Přišli ke dveřím chalupy, dveře se sami otevřely, děti vběhly dovnitř. Dveře se zavřely a přišla ježibaba Terka. A potom v laboratoři měla ještě svou pomocnici Áju. A najednou přišli k dětem blíž a nejdřív na ně byly hrozně zlé. Potom na ně byly naopak hodné a vyrobili pro ně lektvar, aby se mohli vrátit domů. No a tak jim to dali. Oni se s nima rozloučili, poděkovali těm ježibabám a šli domů. Zatím doma rodiče byli hrozně rozrušení, ale královna Ťapka jim řekla, nebojte se, vidím je a že jdou už domů. No tak děti šli a vrátili se ke svým rodičům. No a když byli doma, tak se všichni všechno vyříkali a byl konec.